rozhodně neodnesl, nebo ten první rozhodně neodnesl natrvalo, on se vrátí. Nám je velkou ctí, že jsme byli pozváni sem do tohoto nádherného prostoru a jsme moc rádi, že se s vámi můžeme podělit o hudbu, kterou společně nacvičujeme. Jmenujeme se Stříbrné větry, Neživotně, a rádi bychom vám předvedli skladby, které společně zpíváme. Další z nich, protože dnešní slavností Krista Krále máme takového církevního Silvestra a začíná nám církevní nový rok, tak další z těch skladeb bude už taková ochutnávka adventní od mistra Jana Kampána Vodňanského, což byl v době pobělohorské rektor Karlovy univerzity a napsal tuhle tu krásnou píseň, která v překladu neznamená nic jiného, než prosudejte nebesa z hůry.